Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Savit Republic. Jak vidíte, máme 3. května roku 72. Já mám 100 tisíc na kontě, stále pokračuje výstavba nemocnice, výstavba školy, zastávky, nějakých domů. Dneska bych chtěl trošku postavit a rozšířit obytnou zónu i do této čtvrti. Další velmi důležitá část, která je ve výstavbě, je zde teplárna, no a samozřejmě betonárka. Takže tohle jsou takové aktuálně rozestavěné stavby. Tady můžeme vidět, že můžu aktuálně nebo nyní tady připojit také silnici. Tak já si vypnu F4 chytání, aby se mi to tam lépe připojilo. Super. Tak zase F4 zapnu, paráda. Tak, postavím, dokončím tuhle silnici, abych mohl stavět sklad. Tady vidíte, že už navážím materiál. Dokud tam nebude všechen materiál, tak není ani třeba, aby tam jezdili lidé. Takže počkám, až navezu materiál a následně tam potom navezu nebo pojedou lidé. Semka přiřadím stavební firmu na silnice, super. Tak, takže to bude v pohodě. Tady vidíte, že chybí poslední kousek asfaltu. Koukneme se, jestli není problém. V asfaltovně není, bitumen 119, tady to vypadá, není kam ukládat asfalt. No jasně, asfalt nelze ukládat. Štěrk 80 tun, možná by to chtělo přihodit ještě jednu sklápičku na navážení štěrku. Přece jenom moc ho tam není, takže to by se mohlo hodit. Tady pokračuje další výstavba a to je výstavba další stavební firmy, protože jak jsem říkal, chci pomalu a jistě tady celou tuhle tu oblast vlastně srovnat ze zemí a trošku to tu modernizovat, udělat tu pak případně nějaké sklady nebo nějakou lázeňskou oblast, to ještě nejsem úplně stoprocentně rozhodnut, co tam ve výsledku vyroste. Každopádně stále fronta na hranicích, jak jsme na tom finančně, tento měsíc plus 2, minulý měsíc plus 6, takže to je poměrně zajímavá, to jsou zajímavá čísla nebo zajímavá čísla. Znamená to, že jsem stále na svým. Tady mám ocel a chybí elektronické součástky na pokračování stavby. Takže ty tam pak navezem. Každopádně já budu nyní potřebovat ještě dodělat tady další úseky kolejí. Takže tam budu využívat aktuálně ocel. Tak, to znamená, že tady odsud bych mohl, aby pokračovali ve stavbě i tady té druhé koleje. Aby ta druhá kolej zbytečně nestála. Tak, jak to tady spojíme? Tak, to máme takhle, jasně. Takže já bych tady udělal. Tak, ne, to kde to uděláme? Abych mohl pokračovat ve stavbě vlastně na tuhle druhou kolej, že jo, kam se aktuálně nedostanu. Takže já to udělám tady takhle na, řekněme, na hulváta, i když se tam stejně nedostanu, protože mi tam budou chybět ty elektronické součástky, jo. Takže to takhle úplně ideální nebude. Můžeme to udělat takhle. To bychom asi možná mohli, ne? Takhle. Takhle. Super. Takže dáme jim stavět tuhle tu trať, oni si ji asi stejně najdou za chvilku sami. Takže postavím ještě tuhle tu trať. No a to samé potom udělám i tady vedle, aby opravdu mohli jezdit z té stanice na výstavbu železnice na všechny směry. Já pak můžu smazat vlastně tady k tohle, co tu mám, protože budou moct jezdit na oba dva směry po tomhle tom okruhu, který mám připravený. Takže to mě čeká i za chvilku, jinak finance docela dobrý. Tady vidíte, že dokončuju tuhle tu silnici, potom bych mohl ještě vylepšit tenhle ten úsek. Tak, spokojenost lidí, tam je také zajímá, spokojenost lidí je zajímavá a dobrá. Průměrná produktivita, délka života, to je všechno v normě, to je všechno v pohodě. Takže jo, ocel, potřebujeme ocel. To je aktuálně největší problém. Největší problém je nedostatek oceli. Ono na jednu stranu nedostatek, na druhou stranu já ji jezdím prodávat. Vidíte 9,8 tun, 9 tisíc, tenhle ten měsíc prodej. Protože jezdím tady z tohohle skladu a vozím ocel semka, což není tak daleko. A z toho důvodu vlastně ta ocel jde tak velice rychle na odbyt, jo. Prodává se potom opravdu rychle. Takže se podíváme tady na tuhle tu oblast, na tuhle tu část. Já tady jenom, když už mám tohle dokončený, tak jenom tady ještě bych dokončil takhle tenhle ten chodník. A tady také můžeme udělat chodník do nemocnice a chodník
Sem. Super. To si najde stavební firma na chodníky sama. No a tady v této oblasti bych tedy dokončil, nebo dokončil, postavil nějakou silnici. Tak, jak to tu uděláme? Určitě tady uprostřed bude nějaké to centrum, takže já si tady ještě označím, než začnu dělat silnici. Tak si semka dám nějakou kulturní budovu. Ideálně třeba nějaký kino, nebo nějaký divadlo, nebo něco takového. Mohli bychom sem dát něco většího. Takže tady kino, takovýhle kino sem můžeme vložit, bychom mohli, takhle třeba. A tady bude silnice, takže také bychom mohli vložit semka kino. To by asi i šlo, není až tak nákladný na výstavbu. Takže umístíme kino. Paráda. Tak, no a tady jsem říkal, že bych mohl natáhnout silnici a teď je otázka, jestli já bych ji mohl natáhnout možná takhle. Ta tu bude kvůli hasičům a to je vlastně všechno a na výstavbu, jinak tam tu silnici potom využívat nebudu. Tak, já si tady jenom přepnu, tady mám připravené domy, takže pětipatrový, třívchodový, čtyřpatrový, čtyřpatrový, pětipatrový, ale ten má jenom dva vchody. Takže vezmu tenhle ten dům a ty bych udělal tady také za sebe bych dal. Jeden, dva, také trošku odstupňujem. Tři, takže tři tyhle ty cihlový domy. No i když tady tenhle ten už je moc nalepený, já si musím dát tenhle ten pohled, případně ještě pohled třeba také víc ze zhora. Takže to uděláme znova. Dáme jeden, druhý, třetí. A tady se mi teď připojil automaticky chodník, ale to mi vůbec nevadí. Já ho tam ve výsledku můžu možná i nechat. Tak a ohledně chodníku, tady samozřejmě mám velkou silnici, silnici s osvětlením, která má i svůj vlastní chodník. Ale já i přesto, že mají svůj vlastní chodník, tak bych natáhl chodník také kolem. Tak a natáhnu ho kam? Natáhnu ho zatím jenom sem. Tady bych ho takhle tahnul potom případně nahoru. Tak, takže tohle to taky postavíme, tenhle ten chodník. A tady bych možná mohl dát ten chodník, že půjde odsuď. Takhle, jo, to by šlo. Tak, akorát, že teď jsem si určitě udělal věc, kterou jsem nechtěl. No jasně, rozbil jsem si tady tu stavbu. Ale to je asi stejně jedno, stejně jsem tam žádný materiál neměl. Tak, paráda, takže to máme hotový, tady máme tři domy. Tak, tady jsem říkal, že by byla nějaká silnice. A tu já bych potom tahnul tady odsud, tady bych udělal někde ještě zastávku samozřejmě. Takže, jak to tady vymyslíme se zastávkou, tady je jedna. Takže tady v tomhle místě bych teď udělal zastávku budovy. Tak, zastávka, neboli nástupiště. Tak, a potřebujeme zastávku na trolejbusy. Takže tam musíme dát, bychom tam dali jenom tuhle tu malou průjezdnou, ale to je jednosměrka, tu já nechci. Protože v tu chvíli z toho udělám jednosměrku, z té silnice, tady z té. A vzhledem k tomu, že tam nemám nikdy jakoby druhý pruh, tak by to bylo blbý. Takže tohle to také určitě ne. Tohle to ne. Tak, a co tu máme? Co tohle to? No ale železnici tu nemám, takže to mi je k ničemu. Tak, tady k tramvajová, trolejbusová zastávka, to nechci. No a tu nemám žádnou jinou zajímavou trolejbusovou zastávku. Asi ne, koukám, že ne. A kouknu, co je tady. Tak, trolejbusová zastávka, tady je. Takže dáme tuhle tu. Tu umístíme takhle. Tak, super. Takže také umístíme trolejbusovou zastávku a před ní v tom místě, kde mám vlastně ten bod dotyku, řekněme. Tak tam já bych udělal ještě trošku rovně. Tak tam já bych udělal takhle tu cestu. Tak já bych ji natáhl takhle. Tam se kouknu, jestli pak třeba by nešlo udělat nějaký malý parkovišťátko.
Takže zatím ji natáhnu takhle rovně, nebo moment, tak já se kouknu nejdřív na to parkoviště. Takže mod, parkoviště, máme tu někde parkoviště, máme tady nějaké menší parkoviště, co by tam šlo dát. A to je trolejbusový podélný, ale to bychom tam mohli možná dát. Tak, a máme tu nějaký větší podélný. Tak, tohle to nevím, co to ve výsledku udělá. Ale mohli bychom možná sem dát také tohle to parkoviště, ne? Jako k domům. Tak, double side parking lot, no, to by mohlo teoreticky být. Takže dáme jedno. Bohužel nejdou spojit, takže tam mezi ně budu muset dát silnici, druhý. Tak, uvidíme, jak to bude vypadat, jsem na to sám zvědavý. Tady mám příliš ostré odbočení, to trošku umažem, příliš ostré odbočení stále. Tak to uděláme takhle, tak. No a tady na konci, tam bychom mohli dát co? Malé parkoviště, třeba takhle, to by možná mohlo být. Takže malé parkoviště. Tak a natáhneme teda cestu takhle a potom dodělám tohle. Super, takže máme už i připravený tady nějaká parkoviště, nebo nějaký parkoviště, takže super. Já v první řadě budu muset semka začít posílat stavební firmu základy a ocel, tak, aby tam navezli lidi, zatím ne, dokud tam nebude materiál. Já bych taky potřeboval koupit elektronické součástky, a elektronické součástky je drahá sranda. To určitě víte, už jste viděli i v minulých epizodách, že elektronické součástky, jedna várka a je to prostě nějakých 6-7 tisíc hned pryč. Ale já jinou možnost nemám, takže dáme celnice, super, a už se jede, tak to zase vypneme. Koukneme se, jak to vypadá v krajčovství, 16 lidí, takže tam je to super. Tady chybí co? Takže semka musíme dát stavební firmu, ale zatím ji tam přidávat nebudu. Já potřebuji opravdu tu ocel navozit na ty rozestavěné stavby. Jo, takže dokud nenavozím tu ocel na rozestavěné stavby, tady vidíte, takže tady by se mi hodil nějaký bagr. Ale bagry jsou, už tam jedou, tady už jede. Takže to je v pohodě. Tady chybí co? Tady by to chtělo nějaké lidi. Takže já sem pošlu případně jenom také Bystřice pracovníky. Já už bych sem pomalinku mohl začít stěhovat lidi, ale problém je stále v tom. Tak, paráda, elektřina už je připojená, kabel už je... Není postavený. Moment. Tak, takže to je pod proudem. Není to pod proudem. Není to pod proudem. A já nemám postavený kabel. A vozím tam aspoň materiál, štěrk a teď tam chybí pracovníci, jo. Takže tohle to vymažeme a chybí mi tam pracovníci, no takže oni tam za chvilku najedou. Já samozřejmě těch pracovníků zase také nemám tolik a je důležité se podívat, kam aktuálně pracovníci jezdí. Tady k stavba základů sila, tady potom další budova, tady můžeme začít stavět tuhle tu firmu, takže zase základy a případně i silnice, protože je tam třeba štěrk, je tam třeba asfalt. To samý tady, no, tam asi zatím aktuálně ne, ale semka na sklad vidíte poměrně hodně betonu, asfaltu, takže základy a určitě silnice. Stavební firma silnice mi slouží k tomu, že mají docela hodně sklápěček, vidíte, ty stojí aktuálně na místě, stojí na základně, tak je škoda je tam nechat stát, že můžu využívat právě na tenhle ten přesun, mohu je využívat na převážení stavebního materiálu, jako je asfalt, jako je štěrk, takže tady vidíte to samý. Tady mám sice valníky, ale já sem dám ještě stavební firmu silnice. Super. No a tady aktuálně potřebuji co nejdřív dokončit samozřejmě tenhle ten a tenhle ten úsek, abych se dostal k tomu, že můžu začít budovat tuhle tu silnici. Jinak tady teď vezou další ocel, nevím, kolik jí tam veze. Moc, ale asi ne, i když to vypadá docela nadějně, 3 tuny, takže ještě 18 tun a budeme mít zase kus parkoviště hotovej. Tak, takže já bych, nebo kus nemocnice,
Tam se dá přemýšlet, že bych tam přestal posílat lidi, a to z jednoho důvodu. Dokud tam prostě nebude materiál, dokud tam nebude těch 18 tun oceli navíc, tak je to zbytečná pracovní síla, kterou já mohu efektivněji využít někde jinde. Jo, a o to mě teď opravdu půjde. Tak první věc, kterou udělám, je, že tady připojím. A protože tohle je zase jenom prostě případně pak pro hasiče, není to žádná nějaká prostě extra potom důležitá silnice, tak já tyhle ty cesty tady, co budu dělat, tak ty já udělám čistě jenom štěrkový, ale tuhle tu, jak to tady teď bude, ne, jo, tu taky můžu jenom štěrkovou. Tak, takže tyhle ty cesty já udělám štěrkový, abych mohl co nejdříve začít stavět areál teplárny. Jo, štěrková cesta za prvý, rychle postavená, a myslím si, že také v tom areálu. Jo, jenom pro hasiče. Víceméně kam tady bude jezdit auta? Auto bude jezdit do tohoto. A tenhle ten malý úsek té štěrkové cesty, ten už je prostě tak nespomalý. Jo, to nebude tak velký zpomalení. Naopak prostě teď ta výstavba rychlejší, levnější. Takže v tom areálu si myslím, že prostě nějaká ta štěrková cesta stačí, jo, vemte to prostě jako nějaká rozbitá cesta někde v teplárně, nějaký zpevněný povrch jenom, jo, taky si úplně neumím asi představit, že by někde v areálu byly prostě všude asfaltky, jo, tak buď třeba nějaký betonový silnice, anebo prostě jenom zpevněný povrch. Takže to je přesně to, co tam máme, co tam potřebujeme. Tady už máme dostavený tenhle ten okruh, ale samozřejmě, protože mi tam chybí ty elektronické součástky, tak to nedokončí, tu stavbu. No ale já mám zde aktuálně několik tun elektronických součástek a teď úplně nevím, proč tady nevozí ty elektronické součástky tam, kam mají. Na co tady čeká? Takže základy... Elektronické součástky tam jsou, elektronické součástky má podle mě přiřazený, má, takže počkáme, jestli se někam vydá. Vidíme, že prostě elektronické součástky 7000, jo, takže už jsem 4000 v mínusu tenhle ten rok. Každopádně ocel 18000, bitumen, alkohol, ocel mě vrací do hry, ale zase, jo, za cenu toho, že samozřejmě mi potom stojí výstavba, nebo ne stojí, jakoby trošku drhne ta výstavba, jo, ale věřím, že se to zlepší, že to bude všechno potom takový celkově rychlejší a snadnější. Jakmile tady k nastěhu, nebo dostavím teplárnu a nastěhu lidi do tohoto, do této vesnice, do tohoto městečka, tak samozřejmě potom se to rozjede rychleji. No i ty výstavby tady budou rychlejší, takže já hlavně teď, o co mi jde, cíl je jednoduchý. Cíl je dokončit za prvé zastávku, aby lidé odsud pak mohli jezdit třeba za prací nebo za školou tady do té, případně do této druhé vesnice. No a kromě zastávky také potřebuji dokončit nemocnici. Obchod už tady mám, takže obchod je v pohodě. Jo, obchod, sklad obchodu vidíte skoro plný, takže to je ideální. Druhý obchod aktuálně stavím, takže to taky zvládnu. Tady ještě potom maso, jo, a tady jsou potom domy, tady je parkoviště a tak dále, takže to je všechno poměrně dobře naplánovaný. Nebo nechci říkat dobře naplánovaný, ale je to rozjetý, takže jakmile to postavím, tak to začne lítat. A já věřím, že to bude co nevidět. Tady bude za chvilku dokončena výstavba tohoto transformátoru, což je taky důležitá budova, abych dostal elektřinu do této oblasti. Potom samozřejmě neméně důležitá je i teplárna a začít sem navážet do skladu uhlí. No a betonárka, tak ta je taky velmi důležitá, protože ta pak urychlí celý proces té výstavby, že jo? Jakmile bude beton, tak to všechno půjde zase rychleji. Nebo beton je, ale jakmile bude velká betonárka, tak to potom bude všechno rychlejší a snadnější. Jo, takže tady vidíte 208 tun betonu na to cementové silo, takže tam to ještě chvilku potrvá, ale i to se dá nějak vyřešit. Tak, bitumen, palivo, tady víte, že jsem si to upravil, že nyní už jezdím jenom s plnou kapacitou, neprodávají bitumen třeba, já nevím, po 400, jo, nebo něco podobného. Já přemýšlím, jak jsme na tom finančně. No, finančně na tom nejsme žádná hitparáda.
tady jdu docela dost do mínusu. Přemýšlím, jestli nepřestanu prodávat ten tu ocel, jo, abych měl tu výstavbu takovou snažší, rychlejší, ale ono ve své podstatě, kde mi chybí ocel, nebo která stavba stojí, jo? Tady veze kolik? Tam veze další 1,9, tenhle ten předpokládám jede na, jo, ten jede na tohle 100, ten dají postavit základy tohle podchodu. Tak, tady můžeme začít navážet ocel, cihly, desky a tak dále. Tady, jo, máme už připraveno na základy navážení. Tady můžeme navážet co? Tam už se všechno naváží, takže semka můžeme pak začít posílat lidi, aby dokončili i tuhle tu výstavbu. A tady chybí co? Tady chybí nějaká... co tu chybí? Tak, tohle si můžeme odstranit a chybí mi tu cihly, desky, ocel. Takže zase taková klasika. Ale i sem už můžu začít posílat lidi. Tak, protože doufám, jsem dal lidi, že jsem se tam nepřeklik. Jo, akorát, že jsem to neuložil. Tak, super. Já jsem si to uložil tady. Jo, a tady. Jo, takže super. Tak, kolik je tady lidiček? Dva panduláčci na stavbě s jeřábem. Takže to jde rychleji, samozřejmě pokud tam máte tu techniku, tak jde ta výstavba daleko, daleko rychleji. Spokojenost vypadá dobře, jo, lidé utíkají, umírají, no, ale s tím asi to nic neudělám. Tam je problém v tom, že prostě nemám dlouho, nemám ty nové byty. Jo, jakmile budu mít tady ty nové byty, tak okamžitě se můžu začít stěhovat lidi. Tady zase možná trošku problém, chybička nebo chyba, ty troleje. Možná jsem se tady nechal trošku unést. Kdybych tady udělal normální silnici, myslím si, že silnice už jsou postavený, mám postavenou zastávku a šlo by to zase všechno rychleji, jo. Takže tady vidím opravdu velkou chybu zase za sebe v tom, že jsem se nechal unést a postavil jsem nebo naplánoval jsem tady to trolejové vedení. Jo, v tuhle chvíli prostě jsem se dostal do takové, řekněme, patové situace, kdy musím čekat, až nakoupím elektronické součástky a nemůžu v rychlosti nebo nemůžu nějak jakoby rychle dokončovat silnice. A já to udělám ještě tady trošku jednoduše, abych mohl. Tak já udělám jenom tohle, takhle. A to z toho důvodu, že tady přes tu křižovatku oni budou schopní potom začít stavět tuhle asfaltku. Takže než dokončím tenhle ten úsek, tak budu jezdit jenom tady po téhle hliněné cestě semka vlastně na stavbu téhle asfaltky. Potom postavíme jedno parkoviště, asfaltku, parkoviště, asfaltku. Připojíme kino. No a tady z druhé strany té asfaltky já bych také udělal nějaké domy. A dal bych tam zase třeba nějaké jiné. Takže tam můžeme dát třeba jenom 4 poschodové. A nechám tam... Tak, a jak vypadají tyhle cty, já si také otevřu, ať to tu mám. Tak, trošku to oddálíme, jo. Takže bych tam pak dal nějaký takovýhle roh, anebo ne. Já tam dám, co tam dáme, 4 poschodový takovýhle malý, anebo 4 poschodový delší. Bych tam možná mohl dát tyhle cty 4 poschodový delší a dám je takhle. Takže jeden. A tady druhý dům. Tak. No a za ně, tam bych dal, to jsou všechno rohový, rohový, rohový. Takže tam bych dal asi, co? No nebo tam můžeme dát i jiné cihlové domy. A nebo tam bych dal tyhle, také tyhle dvoj. Jedna, dva, tři. A tady také za kino. 4. Tak, takže nechal bych tam tohle z toho. Myslím si, že tady už to potom bude poměrně velký, bude tu hodně lidí. Takže jo, další věc, kterou dokončíme je, nebo dokončíme, uděláme, je, že protáhnu tenhle ten chodník. Takhle někam sem bych ho protáhl. Paráda. A tady z druhé strany bych postavil, já bych tam postavil asi plavecký bazén. Tak, to je tady to, že jo.
Takže tady bych postavil plavecký bazén, ten potřebuje zase přijet k silnici, tady bych natáhl silnici z druhé strany, že? Tak tady budou potom případně heliporty, takže tady bychom dali plavečák, ať, a zase bych to mohl možná udělat takhle, takže tady by byl plavecký bazén, ať tam uprostřed mají i nějaké sportovní vyžití, no a kromě toho, tak bych tam dal ještě školu, abychom tady měli i víc škol, takže i semka dáme ještě nějakou školu. A jakou tam dáme? Tak tuhle stůl, ta by se tam mohla hodit, takže se, kolik, jak je na tom? 225, jo, cihlová škola, proč ne? 400, ale to jste, a nebo sem dáme takovýhle velký pavilon? Tak sem dáme takovýhle velký pavilon, jo, to by mohlo jít. Tady já, když to oddálím, tak tady vlastně budu možná potom ještě pokračovat s tou obytnou zónou. Takže bych tam dal, co, tohle to ne. Takže sem dáme asi tuhle tu velkou, jo, to by šlo. Takže sem dáme tuhle tu velkou školu. Vidíte, že tady už nejsem připojený na elektřinu, takže já samozřejmě tady budu muset postavit ještě i rozvodnu. Takže to dáme, tak dáme školu. No a elektrickou rozvodnu. Tak, elektrickou rozvodnu, tu bychom tady postavili kde? Tak, no tak, odpoj se, neodpojí. Tak, jak bychom ji tady postavili? Nebo kam bychom ji tady postavili? Tam zase bude chtít silnici. Takže bychom ji tady postavili. Můžu já vypnout? Nemůžu já vypnout, že to zobrazení mi tam enormně vadí teda. Tak, tady hlavně nevím, jestli tady vůbec budu schopný natáhnout silnici, to vyzkoušíme. Jako natáhnout jo, ale jestli budu schopný to připojit, jo. Jo, s tím se člověk vyhraje. Tak, já to radši zboudám takhle, protože nevím, jestli někde nemám něco nepotvrzeného, a nemělo by být. Tak jo, takže sem dáme ještě tedy tuhle tu, kde ji máme, tady k rozvodnu, tu dáme takhle. A z té rozvodny zase natáhneme podzemní kabel. A natáhneme ho. Tak se tam kříží. Aha, oni se nesmí křížit. A můžu udělat jako zatáčku? Můžu. Asi můžu. To zkusíme. Jsem ještě neskoušel udělat podzemní odbočku. Jo, jde to, ono se to krásně také zahne. Takže jo, takže tady postavíme podzemní kabel. Tak vidíte, že podzemní svět, tady už se staví podchod, tak tady už začínají budovat tenhle ten kabel. Jde to pod tím domem, ale to se nedá jinak udělat. Možná by si s tím člověk mohl vyhrát, jakoby natáhnout to doslova pod silnicí, jo, tahnout to prostě pod silnicí nebo někudy jinudy, ne to tahnout přímo pod domem, ale to si myslím, že je asi ten nejmenší problém, který tu aktuálně mám, že tahnu kabel pod domem, jo. Tak, ale já tady aktuálně už můžu začít navážet materiál na stavbu teplárny, což je určitě dobrá zpráva, protože to je vlastně to, co hodně potřebuju. Tady vidíte, že transformátor už je hotový, takže to je taky paráda. Tady chybí co? Tady chybí ještě nějaká ocel. Tady chybí 16 tun oceli stále. Tady začíná nebo pokračují výstavby těch chodníků. Tady už je navezený štěrk na stavbu této silnice. Takže vidíte, že se to tu hýbe. Že se to trošku rozjíždí, nebo trošku rozjíždí, no. Nerozjíždí, ale trošku to začíná dostávat nějaké obrysy. Máme 1. června, když se podíváme na minulý měsíc finančně, tak minus 1000 plus 6000, co dávám za hypotéku nebo za úvěr, takže minus 7000 celkem. Každopádně poměrně zajímavý zisk, ocel 26000. Takže opravdu vidíte, veze další 4000. Tam ten prodej oceli, no, na jednu stranu mě to drží nad vodou, na druhou stranu mi to zpomaluje
Zpomaluje mi to potom samozřejmě ten progres. Jo. Oblečení, tady k jenom 3000, jenom tuna, je to způsobeno tím, že pokud jste viděli minulou epizodu, víte, že jsem nastavil trošku jiný jízdní řád, že on jednou jede rovnou na hranice, po druhý jede do skladu. A to je přesně ono. On když pak jede do těch skladů, tak v těch skladech je víc místa, nechá tam více toho oblečení. Ale ve výsledku si myslím, že finančně je to pro mě výhodnější, protože tam vlastně nestrácí čas tím, že několikrát objíždí ty sklady a nechává tam vždycky jako bednu oblečení. Také když už do toho skladu jede, tak tam prostě nechá čtvrtinu nákladu třeba nebo něco podobného. Jo. Takže to už potom samozřejmě je zase o něčem jiným a je to hlavně rychlejší. Tak, tady to chce co? Ocel, beton. Já zatím počkám s navážením materiálu na tenhle na tu stavbu, protože tady mám plno jiných staveb, které aktuálně je třeba dokončit, jako jsou třeba tady betonárka, jako je teplárna a jako jsou tady hlavně tyhle zastávky. Ono ve své podstatě, a on by asi měl, ne, potom jakoby s tím trolejbusem zase tudy odjet, on by to měl být schopný udělat. 0,42 tun oceli, no tak, naveste to tam. Takže jo, tohle to můžeme od toho, to už nepotřebujeme, stavbu se nic tam nepotřebujeme. Opravdu jenom valníky a ocel. Tady je co, no tady to ještě vůbec jako není dokončený. Tady taky chybí ještě opravdu dost na dokončení. Takže tam dáme také stavební firma Lidé, potvrdit. Tady dáme stavební firma Lidé, potvrdit. A tady dáme také stavební firma Lidé, potvrdit. Tak jo, takže ode mě to bude pro dnešek opět všechno. Trošku jsme se pohnuli, i když ono to tak jakoby nevypadá, že jo, tak naplánoval jsem tady poměrně velkou část. Já nyní hlavně musím dokončit tu silnici, protože jakmile dokončím tady ty silnice, tak v tu chvíli se to tady opravdu rozjede a teplárnu. Jakmile bude teplárna, tak ve své podstatě vlastně už můžu začít vytápět. Když se podíváme, jak jsem na tom s kabelem, tak ten je postavený, tam je navezený štěrk, takže tam pak čekám na lidi, potom ještě nějaké elektronické součástky, ale to už jsou věci, které se nějak pohnou. Takže jo, takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně a já se u další epizody ze série Savět Republic budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj!